A Zlatko? Mám zůstat ještě pořád ve spektu, jo? Okej. Okay. Wow. Já se můžu saptnout, jestli chcem. Dobré, tak se svapnite. Dobre, vy, čo se bojíte na spekci, ty prvé tři kola, pojďte do hry. Budu se čurát dva. God shatter the kerny! Jaj, máme tě jednou rukama. A pojď! Chceš mám jít taky? Tak já se tě ani jednotko, ty čeho zapíce, pojďte. Ano, můžeš jít stěž, len my se teraz Raymond druhá. Druhá jednotka, jo. A jsme druhá. Radku, druhá Raymond. Druhý tým. Joker tě zabil, ty jo. Joker zabije mě, ty jo. Herceg vyjel. Jo, dobrý, už to. Jo, přesně ten. Já jsem si ještě byl teď přijdu, že to je nějaký formace, teda se jmenuje banány. To je, když to posedeš, ne? Bože, jsi mýlý. Kapitán Stanislav, co to je? Takže jsme Raymond, druhá jednotka. Takže nejsme růžový. Zabili jsme druhá.